Naše mysl se často chová jako voda v této sklenici. Teprve až se hladina sklidní, tak ta voda bude odrážet realitu. A podobně je to s naší myslí. Teprve tehdy, když se sklidníme, vstoupíme do přítomného okamžiku a začneme se soustředit, vnímáme správně, co se děje okolo nás a jsme schopni podávat náš optimální výkon.